Ale máte si! Tak jdem. Tam taky... Mám jít za tebou? No. Aha, tak jdem. To je kráva. Ona. Já jsem ji nerozdívala. Počkej, tak jděte pryč, jdi. Jdi, dělaj, jdi. Já tam děla do. Zrovano. Jako když tam jedou já. Já tak to bude dobrý zaš. Tak to nemá. Zrovano. Au, jau, jau, au. No tak ty zůstaň, zůstaň, zůstaň. Pili. Ta větička pred mnou proskla. Že by se to prostě jakože zmizeli, víš co? To by bylo dobře. Počkej, počkej. This is us. This is our film. Yay. Jak to vypadalo špatně. Jde to vypnout. Víte, jak by se skvěle.